V letošním roce jsme poznali nového soupeře a velice rychle jsme se s ním naučili bojovat. A v příštím roce jej definitivně porazíme. O tom jsem skálopevně přesvědčen. No, tak tenhle plán úplně nevyšel, ale to nevadí. My se nedáme. Už mé maminka říkala, Unkraut vergeht nicht. Plevel nepojde. A my tak máme aspoň příležitost k dalšímu netradičnímu videopřání. Po loňské ukulele hudbě se podíváme do futurismu. Pojďme se posunout v čase a podívat se, jak by mohly vypadat Vánoce budoucnosti. Bioreaktivní zařízení, hologramy v tramvajích, interaktivní výlohy, anebo rodinná setkání v metaverzu. A tak vám všem přeji veselé cyberpunkové